Takže, pan Rabousek, trenér Admiry B. Pane Rabousek, vy si vezete 3 body z přední Kopaniny za vítězství 2-1. Z tribuny se zdálo, že by tomu dneska spíše slušela remíza. Nicméně dali jste 2 góly, o 1 víc než domácí a máte vítězství v kapse. Takže, co k tomu? Tak jsme rádi za vítězství samozřejmě. Můj pohled je jiný. Já si myslím, že to na remízu nebylo. My jsme měli druhou půli 2 tutovky, který do golmana jednou podržel Kopaninu při sólu Ondruška. Takže myslím si, že jsme měli jednoznačně vyhrát. Dneska bohužel teda byl urputný fotbal. Přiš, jako divák za nás říkal, si myslím. Takže moc to nebylo fotbalový, bylo to spíš bojovný dneska. Takže jsem rád za vítězství, ale fotbalově se mi to moc nelíbilo. V podstatě domácí asi se shodneme, že vám darovali oba góly. První špatný odkop, při druhém velká náhoda, kdy vlastně váš hráč trefil spoluhráče, takže oba ty góly velice snadné, ale to se tak ve fotbale občas chodí, že někdy to vypracujete, někdy to přijde samo. No tak dobrý je, důležitý je, že jsme to využili. Jo, samozřejmě. To někdy je to tak, že tam nepadne nic, ani kdyby se hrálo do půlnoci, jak se říká, no tak tentokrát jsme to využili, jsem rád. A jsem rád, že jsme vyhráli takhle bojovné utkání, teda, že jsme se vypořádali ne s fotbalovostí, ale se sílou, bych řekl. V závěru jste inkasovali a tam ještě tam bylo dost času pro domácí, aby ten výsledek dorovnali. Věřil jste, že to skoro udržíte, nebo měl jste obavy o výsledek? No tak samozřejmě, byly tam skrumáže, byly tam dlouhý balony, Kopanina tam hrála dlouhý balony do vápna, takže z toho se může narodit lecos, ale dobře jsme to vyřešili a naštěstí se nedostali k žádnému pořádnému zakončení, i když ke konci tam byla dobrá střela po odraženém balonu z levé strany, ale vyřešili jsme to tak, že jsme gol nedostali, takže dobrý. Na nováčka si vedete velmi dobře, jste v horní části tabulky, skoro až úplně nahoře. Je to možná i víc, než jste očekávali, nebo co k tomu? No tak určitě jsme rádi, že jsme nahoře, neočekávali jsme nic. Naše týmová představa jakoby o účinkování přeboru je taková, aby jsme neudělali Admiře ostudu. Tak o to se snažíme, ale jestli budeme první nebo pátý, nebo něco, ne, tak to celkem je nám jedno. Admiře rozhodně ostudu momentálně neděláte, takže Ačko ve třetí lize, nováček Bčko v přeboru velmi dobře, takže asi euforie, Admiře, momentálně? No tak určitě jakoby jsou všichni rádi, to gratulují nám, jako prožívají to opravdu všichni, chodí i hodně se dívat na zápasy, jak vedení, tak takový ten realizační tým, organizační, a samozřejmě jim patří dík, jo, protože vidět, že tím žijou, a když celý oddíl tím žije, Bčkem, Ačkem i mládeží, tak jako ten výsledek je vidět. Super, takže mi gratulujeme, ať nám vezete body pryč, tak vám přejeme hodně štěstí do dalších zápasů. Já vám taky přeju Kopanině, tady mají moc hezky, tady se nám tady líbí stánek, tady je pěknej. A je vidět, že tady ten fotbal žije, takže si myslím taky, že to je otázka času, než se zvednete v tabulce. Super, děkujem. Naschánou. Taky naschánou, díky. Takže Jarda Šturma, Jardo, na začátek trošku odlehčím. Ty jsi chtěl, aby bylo vidět to řeznictví u rysů, hlavně za tebou na té ceduli. Máš s nima nějakou smlouvu nebo něco, nějakou dohodu? No nemám, ale mám rád řeznictví, takže a hlavně ty produkty z něho, takže trošku vypadám taky jako možná jako prasátko divoký, ale ne, tak to je takový jako odlehčený, no. Ne, to se trochu odlehčili, každopádně bohužel tolik humoru dneska nemáme, Kopanina prohrála zápas s Admirou 1-2, ač zápas to byl vyrovnaný a třeba ne tak fotbalový, ale velice bojovný. Viděl jsi to stejně nebo máš na to jiný pohled? No, tak určitě si myslím, že to bylo celkem jezdivý utkání, bojovný, trošku tam chybělo víc, hlavně teda z naší strany, víc fotbalovosti. V některých momentech jsme všechno řešili zbrkle a prostě dopadlo to tak, jak to dopadlo. No. Měli jsme, myslím si, že minimálně na bod to bylo. No. Asi musíme litovat o inkasovaný branek, protože ty byly velice, velice jednoduchý a soupeř při prvním naše chyba se asi musíme shodnout a při druhém gólu smůla. Máš to podobně nastavený? Určitě to mám podobně nastavený. Ten první gól, jeden hráč ve vápně, to, že tomu předcházela nějaká ztráta balónu, to je jedna věc, ale prostě jeden hráč ve vápně,
který dostává centr a kolem něho jsou tři naši hráči, tak prostě takovýhle hráč by prostě vůbec neměl prostě se dostat k balónu, neměl by skórovat a druhý gol trošku smůly, ale štěstí přeje těm, kteří za ním jdou. No. Takže myslím si, že z naší strany tam bylo takový při tom druhém gólu trošku nedůraz, nedomluvy a z toho to všechno pramení. No. Trochu nekoncentrace, bylo to vždy začátcích obou poločasů? A já si nemyslím, že to je po koncentraci. Já si prostě myslím, že to je, že to jsou prostě chyby, z kterých se zaprvé musíme poučit a za druhý prostě nás srážejí, no, takovýhle chyby. Už takovýhle gól jsme dostali minulý týden v Třeboraticích, ale tam to naštěstí na výhru stačilo, no, takže jsou to prostě hrozný góly, no, a my takový góly prostě nedáme a trošku štěstíčka a trošku lepší řešení té finálové fáze, no, já si nemyslím, že několik hezkých momentů jsme tam jako měli, hlavně druhou půli se tam třeba David Průša zrovna několikrát pěkně dostal, ale to finální, výběr toho finálního řešení je prostě špatný a když tohle prostě nevyřešíme lepší, tak z toho prostě být gól nemůže, no. Je to další ztráta doma, ale zápas asi remízka remízovi. No tak každopádně jsme chtěli navázat nebo potvrdit body, které jsme získali venku minulý kolo v Třeboradicích. Doma by se mělo vyhrávat, no, v naší situaci, i když jsme hráli se čtvrtým manšaftem, ale myslím si, že dneska minimálně bod bychom si zasloužili. Věřil jsi, že po té korekci na 1-2 v tom závěru ještě sebereme poslední síly a něco s tím provedeme? Tak vždycky věřím, trošku jsme ještě překopali sestavu, posouvali jsme víc hráčů do útoku. Asi bych byl špatný trenér, kdybych nechtěl vyrovnat, takže určitě jsem věřil. No. Říkám, trošku smůly, trošku štěstíčko se k nám dneska nepřiklonilo. No. V té finální fázi, tam jako vidím velkou slabinu našeho mužstva, že prostě ta finální přihrávka dneska prostě nebyla z naší strany skoro vůbec. Ztrátu bodů budu muset nahnat v dalších zápasech, kde nás čeká Uhříněves a tým Čavky doma, takže to bude asi pro nás náročnější, aby jsme tyhle utkání zvládli, když jsme dneska ztratili. Tak určitě teď budeme zase hrát tradičně podle rozpoložení tabulky a podle našeho výsledku, tak zase budeme hrát o poslední flek příští týden v Uhříněvsi. Musíme to zvládnout, no, chtěli jsme po zápase s Třeboradicema dneska potvrdit minimálně bod nebo tři body, aby jsme mohli jet do Uhříněvsi trošku v klidnější pozici. To se nám bohužel nepovedlo, no, takže musíme zvládnout teď utkání v Uhříněvsi a pak doma bodovat s Čavkou. No. Nic už jiného už prostě nám nezbývá. No. Jarušku, děkujeme a budeme držet palce, ať se vrátíme na zápas s Čavkou s dobrou náladou a s nebodama. Tak děkuju, no, tak aby bylo štěstíčko.